ten junák tam stojí s tím starostem, akorát kdyby to spadlo, tak jeden umělec a jeden starosta v prdeli. Dobrý! Tak chlapi, ještě víc je nahoře položte, nahoře položte. Korek napříjem. Je ono. Ještě. Dobrý! Ještě. Netahat, jenom držet! Ještě kousek, pojďme! Dobrý! Ještě. Ale ta noha spodní by měla jít možná sem, anebo vy, tam, jo? Ať se proti tomu stromu takhle srovnáme. Dobrý, stoj! Hodně vám to zatáčí, kam si to říte. Oni, protože jsme tady na křivo, Juro. Povolujeme trojky. A po stromu dolů. Po kmení do. Hop! To je ono, přesně. A budeme zvedat, připravíme. Hop! To je ono. Dobrý. Dvojky, hoši, teďka. Dobře. Roztahuj nohu, roztahuj ty nohy od sebe. Jo. Dobrý, stoj! Dobrý! Trojky přestavě. Dvojky jistit. Lana, jistěte! Hop! Halo! Halo! Pozor! Palec! Jsme dole! Halo! Jo. Teď už to dorovnáme, no. Hop! Dobrý! Ještě pojďme, to dokončíme. Pozor na ty jistící, stop! Pozor na tu hlavu, pozor. Ještě jdem! Lana! Jo, já myslím, že tam někdo hodí. Kluci, musíte hlavně vy. My jsme volní. Stoj! Tohle. Tady to lano! A to neuhýbá. Dobrý. Chlapi, toto hodně. Druhý. Jo. Ještě, já bych tam ještě hodně vydržel. Juro, prkám! Juro, držíš to!